See you are okay fishing, je tady nový video. My jsme tentokrát vyrazili do Bahamy. Byl trošku problém, jak ty ryby chytat, protože je teďka v období, kdy ty lekníny strašně rostou a není to jenom o lekníny. Velmi bujará vodní vegetace nám zkrátka znepříjemňovala chytání a my jsme si s tím holt museli nějak poradit. Vybrali jsme si tentokrát offsetový háčky, který nám hodně ulehčili jednu věc. A to, že tam vůbec můžeme chytat. Kam se podíváte, tak tam jsou ty kytky a s normální jigovkou, no tak se vůbec nechytáte. Na první pohled ty kytky třeba nejsou vidět, ale když jsme si to tenkrát procházeli, tak sice to vypadá jako, že jsou jenom někde ty lístečky, a když si to člověk projde, tak vlastně prochází celým tím systémem, strukturou těch kořenů a to vlastně i jiných kytek, to je ten vodní mor, nebo jak se tomu říká, té kytce, tak to tam je? Nevím, nejsem zkrátka odborník přes rostliny, ale každopádně něco takového to bude. My jsme si zkusili zachytat i s malou jigovkou na okonky, chtěli jsme to vyzkoušet s úlkem, no, asi se rovnou tam přesuneme. Ale počkej. A my jsme dostali právě teď report od našeho kamaráda Radka Bočka, který nás podporuje na Hero Hero. On se chystal právě na výpravu na Slovinsko, na řeku Soča. A tam šlo o to, že tam jede poprvé. Byla to jeho premiéra. Byla to premiéra i pro mě, protože jsem mu musel umotat mouchy na tuhletu řeku, aby byl úspěšný. Dostali jsme zkrátka pár videí a pár fotek nějakých těch ryb, který chytil. Říkal potom, že prostě absolutně šťastný, že byl úspěšný a za ten den nachytal asi nějakých 7 ryb. Potkal tam i nějaký Slováky, který chytali potom s ním a dohromady nachytali nějakých 30 ryb. No prostě byla to pecka, koukněte na tyhle ty videa. Ještě nezapomenu zmínit tu věc, že když se přidáte na Hero Hero, tak vás moucha stojí jenom 25 Kč. To asi mohlo být za rybu. Praštíka určitě. To je krásný okol, ukážu to. Vypom, že? Jo. Hned jsem si to myslel. Krásný okol. Nebude. 60. Já tady nemůžu překročit ten trest. Ale...
Podle mě. Škoda. A víš co, to nemá cenu tahat nebo to? Osamělé jezero v přírodě. Tady jsme sami viděli, že krásně fungují i přírodní vzory ve tvaru takových jakýchsi červů. Já jsem tam měl záběr od takového okouna. Měl jsem tam i záběr od takový 60-kový štěky, ale člověk si nemůže moc vybírat, když mu zabere. Jsem si říkal, to je ale velký okoun. A prostě jsem ji pustil do letního, potom se to tam nějak jako zamotalo. Ta ryba vlastně z toho šeskovýho malýho háčku vypadla. Jak říkám, s tím ULkem to nebyla cílovka. Měl jsem tam ten lanko pro tyhle ty případy, aby ta ryba mohla z toho souboje vyjít vlastně bez nějaký úhony. A tak se vlastně stalo, takže vlastně chytil jsem rybu, přesvědčil ji, jenom jsem ji nevytáhl na břeh a to je možná i pro tu rybu dobře. Já teďka jsem se rozhodl jít trošku do jiné strategie. Štěkový prut, Caldia 1550, máme tady lanko a máme tady krásnou nymfu. Dávám nymfu úplně bez zátěže, protože strategie moje je, že to budu házet přes lekníny a přes ně to budu normálně lehce posouvat. A ta nymfa se vždycky jenom tak lehce namočí pod hladinu a zase vyjde přes list. No a proč červená? No protože je pěkná. Prostě to tak člověk cítí. To je asi nejmenší šik. No, ale hezka. Takových 35 hubená. Nebyš tak. To měla tak 35. Tak já už mám první šiku. Na rozdíl od Andry jsem ji dostal z vody, ale měla takových 35 cm, jo, malá kudla. Jenomže vzala to tak zodpovědně, takovouhle nástrahu, swimmer. Nastražená na offsetu, akorát do hlavy jsem zabodnul pod háček, ještě dovažovací trn, 4 kousky, 3,3 gramu. Tahle ta guma je velmi měkká, že po zkousnutí, vlastně, co ta štika to vezme, tak ten hrot krásně vyjede a zasekne úplně čistě. Jo, tyhle ty gumy jsou na to opravdu jako dělaný a dobře pracují. Takováhle přírodka, teďko ale změním. Zkusím dát jinou nástrahu a trošku si s tím pohraju. Možná tam dám lehce víc toho dovažovacího trhnu, zkusím ho tam dát skoro celý bez dvou dílků a uvidíme, co to udělá. Rád bych chytnul větší. Musím nějak zmobilizovat, ty vole.
Chceš vidět záchrannou akci, jak se to dělá? Na to je to dobrý. Tak jste mohli sami vidět, tady tohoto místo je prostě brutální zarostlá voda, jo. Takže to je takový koberec z kořenů trávy z těch trsů, takže člověk musí chodit opatrně potom a já jsem se tam s Lukášem zabořil, Lukáš se dokázal vyprostit sám, ale já jsem využil právě svého batohu, který je právě plný vzduchu a díky tomu, že je vodotěsnej, tak jsem se prostě sundal. A díky tomu, jak jsem na ní tlačil, tak jsem byl schopnej vlastně se dostat ven. Takže když už tak třeba batoh může pomoct, když se chcete o něco opřít a nemáte za co, takže... Ty kráso! Nádherný útok, ty vole. To byla hodně velká bomba. Kickster. Vole. By si viděl, ta vyrazila, by jen vylítla. Netrefila ho. Víš, co to znamená? Že má víc pokusů. Dneska jsme zajetí klošů normálně. Ty pořád lezou, pořád otravujou. Hele, tohoto místo dobrý. Ryby tu jsou, ale my jsme vlastně rozplašili to místo tím jedním záběrem, kdy jsem zvolil strategii větší zátěž, větší borbel, offset a větší nástraha. 15,5 kicker tam byl, oranžový barvy. Tak jsem to tam hodil a najednou všt, proletěla štika, normálně strašný bordel, netrefila, ale už se o to nepřihlásila po druhý, takže my necháme odpočinout a půjdeme to jezero obejít a zkusíme ještě jiný místo. Ukáži, ty jsi něco měl? Ale já jsem tam měl jeden takový záběr, ale ze začátku. Každopádně teďko jsem neměl vůbec nic a chytám pořád offset. Teďko jsem tam dal kikra 15-kovýho a rád bych na to něco chytil, jo. Je to hezká nástraha, prostě. Sympatická. Já měl to samý vlastně, v oranžovej. No, takže ideální. Na takovou 60, 70. Chceme větší, ale prostě musí se poštěstit, jo. To je vidět, jak prostě to plave. No, teď už se dostáváme domů, vyložím mokřadu jenom. Tady je bahno teda. Vlastně, a když teďka se začne brutálně bortit. Jeho bláta bahna. Tak udělám to, že se snažím hned kleknout, abych rozprostřel tu váhu. Podívejte, jako Lukáš. A díky tomu se neproboří. Pak se člověk může rozmyslet, co bude dělat dál. Je to jenom strašně náročný fyzicky, ale tady jsou prostě díry, než člověk to rozprostře, tak to funguje a podívejte, jak Lukáš se celkem elegantně z toho vyhrabal. Já to obejdu. Do prdkínka! To byl pěkný zálov. Tam. A přes lekniny. Hele. Dobrý.
Tak co, Lukáši, co na to říkáš? Jak se ti tam dneska líbilo? Mně se tam líbilo moc. A musím říct, že jsem si to užil. Byl jsem o trošku úspěšnější než ty. No, v propadání se do nějakého bahna tak určitě ne. Já jsem tam měl takovou záchranou akci. Ještě, že ten fishpond máš, jo? Určitě. Chystáme určitě nějakou pěknou recenzi toho batohu, ať už to jako tak hezky uzavřu. Ale ten batoh mě nepřestává překvapovat, když se může hodit, protože je to fakt praktický. Je to super, může vám to... No, tak úplně nešlo o život, ale může vám to velmi pomoct v nepříjemných situacích. Věci budete mít v suchu a zároveň se můžete nějak dostat třeba z nějaký díry, z nějakého bahna. Je to tak. Viděli jste ve videu. Ale co se týče těch ryb, hele, tam byl vždycky jenom takový okýnečka, když jsme to jako projížděli, to tam spadlo a to všt, ta štika prolita. Okamžitý zálov. Ale pak už to nešlo, že jo? Museli jsme ne. To obcházet a už nechtěli. Já vím, že jsem si tam potom umřel, vyplašil nějakou lepší rybu, ale každopádně hod, ta větvička praskla. Já vím, každopádně tak je to jsem věc, to tam měl natočený, ale každopádně krásný rozvlněný vody. A potom, když vidíš, že prostě tam takováhle ryba odpočívá, tak opravdu ti jde pomalu až mráz po zádech, protože věřím tomu, že tam bude i ryba přes metr. Já si myslím určitě taky. Problémem je, že když vlastně chytíš nějakou rybu, tak si vlastně rozplašíš to místo, tak je to malý. A za mě by určitě bylo dobrý zvážit tam vyrazit s bellyboatama. Protože my vlastně obcházíme ty břehy, vlastně to plašíme, nemáme energii pořádně, když se vždycky zaboříme, vylezeme ven. Takže z té druhé strany právě jsme si odchytali ten břeh tak rovně a ne z toho břehu právě takhle blbě. Ono je to tam vidět i dobře v těch videích, my jsme to na začátku nepopisovali, ale každopádně tam se line takový travnatý koberec, který pluje na přesně, vodě, přesně. Spojený kořenama a obepíná tam ty spodní stromy, které tam byly kdysi popadané. No. Jo, takže tohle to jako nás prozradí, jestli ty ryby jsou u toho břehu, schovaný pod těma letnínama, tak už jenom jak se tam propadáme a jsme těžkopádní, tak si ty ryby můžeme rozehnat. Přesně tak. A je to hrozně únavný pak z toho jako les vůbec a člověk vlastně neví, jak moc se třeba probouří, ale brodit tam jako tenkrát šlo, že vlastně člověk tím, je tam nějaký jako bahínko a pak člověk je na nějakým štěrku, nějakým kšutru, že jo. Ale ten bellyboat by byl super. Nicméně, pokud jste video dokoukali až sem, budeme rádi, když nám píšete komentář, jak se vám líbilo, dejte like, dislike. Odběr, pokovat. Tohle to je první video, vlastně, který jste našeho kanálu CRK Fishing vůbec viděli. A my se budeme v budoucnu se těšit. Na viděnou. Na viděnou. U dalšího videa CRK. Ahoj. CRK.